Pracovníku sem vchod, chce na levou ruku. FM od stěny ke stěně. C ze středu a na pravou ruku. Střední krok. C pracovní klus, C A vlnovka od všech obloucí. A X A pracovní cval a kruh jedenkrát kolem. A pracovní klus a X C kruhy změnit. XC pracovní cval a kruh jedenkrát kolem. C přímo, HK cvalové skoky prodloužit. Pracovní cval a pracovní klus. BXB kruh. A ze středu X tát pozdrav.